Vítejte v roce 2022. Předešlých 12 měsíců bylo zajímavých, přesto po nich zůstala menší pachuť v podobě řady odložených her. Dobrá zpráva ale je, že dočkat bychom se jich měli v následujících měsících. Teď je ale leden. Ne, je lednuár. Ten obvykle není tak silný. I tak se ale najdou zajímavé tituly, které mohou rozšířit vaši knihovničku her na jednotlivých platformách. Pojďme se na ně společně podívat. Monster Hunter Rise. Lov nových nebezpečných příšer si konečně užijí i hráči na počítačích. To je něco pro tebe, Glu. Poslouchej. Monster Hunter Rise se z konzole Nintendo Switch přesouvá na počítače a láká na průzkum zcela nového světa, nové příšery, nové zbraně a novou příběhovou linku. Teď jenom přemýšlím, jak to může být nový, když už to vyšlo na Nintendo Switch a teď to bude jenom na PCčku. Na to nedovedu reagovat. A to ti ještě řeknu, že pokud se toho nemůžeš dočkat, tak na Steamu najdeš demo. Tak lovu zdar. Samozřejmě, nazdar. Dále se můžeme přesunout, bohužel ze Steamu zase na Switch, proč dostávám samý Switchovky. Aby si konečně pochopil, že konzole jsou dobrý. Dobře, mají páčky. Boží. Astroneer se vydává druhou stranou a po počítači a konzolích PlayStation a Xbox se konečně objeví na Switchi, aby potěšil hráče zajímavým dobrodružstvím při průzkumu hranic vesmíru. V tomhle sandboxu se vyplatí spolupracovat s dalšími hráči, abyste společně budovali základny nad zemí a nebo pod ní a odhalili tak tajemství vesmíru. A přitom všem budete kopat, sbírat, varovat a stavit cokoliv, co si přejete. Jo, budete to moc dělat páčkama. A víš co, nebudeš moc hrát páčkama. God of War na PC. To jsi chtěl, Gelu, viď? No tak smula. A tohle si vezmeš ty, jo? Tak samozřejmě, já jakožto vášnivá hráčka God of War vám řeknu, že je to skvělá a mnohokrát oceňovaná akční adventura z roku 2017, která zahazuje exkluzivitu PlayStationu a míří na počítače, kde bude mít také české titulky. Všichni hráči si budou moci vychutnat severské dobrodružství Krata a jeho syna, užít si nespočet soubojů a pokochat se krásnými krajinami. U PC verze nechybí nativní 4K rozlišení, odemčená frekvence snímků za sekundu, nejrůznější grafické nastavení a podpora DLSS od Nvidia a Fidelity FX Super Resolution od AMD. Dovedeš si představit pustit ty dvě technologie naraz? To by se potom upscalovalo třeba ze 140p do 24k! Myslíš 16 time of details? Přesně tak, ale přejdeme tedy radši k něčemu serióznějšímu. Pro příznivce Rainbow Six Siege tady máme. Ano, cože? To je, jsem já? To s tobem? Jo, tak jo, to přečtu v podě. Takže pro příznivce Rainbow Six Siege tady máme first person střílečku Rainbow Six Extraction, která klade důraz na taktiku a sestavení týmu operátorů. Ti podniknou výpravu do nepředvídatelných uzavřených zón a odhalí záhady, které se skrývají za smrtící a neustále se vyvíjející mimozemskou hrozbou. Oho, a dokážeš si tipnout, co se neskrývá za smrtící a neustále se vyvíjející mimozemskou hrůzou? Tipnout? Ano. Ale neudělám to. Aha, dobře. Takže odpudivé mimozemšťany střídá kreslená grafika ve hře s létajícím diskem, bláznivými pohyby a prý uchvatnými postavami. Své dovednosti předvedete v nových arenách a adaptovat se budete muset na nové styly. Tohle má být pokračování se vším všudy, včetně soundtracku z 90. let. Jo, neřekl jsem jméno. Vanjamers 2. A dokážeš si ty tipnout, co bude pokračování se vším všudy? Řekl bych Pokémon, ale ne, nevěřím jim. Tak je to Pokémon, no. Nintendo si s první výraznou exkluzivitou pro Switch pospíšilo a zve hráči do regionu Sinnoh a příběhu odhrávajícím se v době dávno minulé, kdy nápady, jako stát se trenérem Pokémonů nebo vytvoření Pokémon League, vůbec neexistovaly. Dokážeš si to představit? Žádný prostě, a ne, žádný trenéři. Pokémoni jsou divoký. Co to je? Ani ne, vlastně jsem dost překvapený, tohle bych od Pokémoní nový hry nečekal. Všude kolem sebe narazíte na divoké Pokémony, to říkám. Žijící v drsném prostředí, což dělá z tohoto regionu úplně jiné místo, než které si pamatujete z Pokémon Diamond a Pokémon Pearl. Abyste Pokémona chytili, musíte ho sledovat a vypozorovat jeho chování. Poté se k němu opatrně přiblížit, zamířit Pokéball a hodit. Tak to je skoro stejný, ne? Vaši spřátelení Pokémoni vám můžou pomáhat při chytání divokých potvůrek. Tak, dobrá Terko, nech si raději ty Pokémony stran... A co máš ty? Ha? Já mám Uncharted The Legacy of Thieves Collection. Ne, ale už mě jednu vystranadila, tohle je moje. Ve stejný den se o pozornost přihlásí Nathan Drake a Chloe Fraser. Hrdinové se totiž vypravují už na známá dobrodružství v remástrech Uncharted 4 A Thief's End a Uncharted The Lost Legacy. Obě hry byly předělány pro PlayStation 5 a nabídnout mají uchvatné dobrodružství v lepším kabátku s vylepšenou hratelností a všelijakými moderními efekty. Potěší přítomnost českých titulků. Na PC verzi se kolekce dostane později.
Dobrá, teď tady máme prý menší pauzu. Takže jdeme pryč? Ne, pokračuj, je to teprve začátek. Dodělali jsme tutoriál a můžeme se zaměřit na zbytek roku. Protože v roce 2022 nás toho čeká mnohem víc. V dalších dílech kalendáře hráče se dostane na očekávané Dying Light 2 s hutnou atmosférou a zombíky. Na kung fu bojovku Sifu. Horizon Forbidden West s pokračováním dobrodružství nebojácné Aloy ve světě ovládaném velmi nebezpečnými stroji. A nebo taky na Elden Ring, u něhož prověříme svoje nervy. Z těch velkých titulů nemůžeme ještě opomenout závody Gran Turismo 7. Postapokalyptický Stalker 2 Heart of Chernobyl. Novou značku Forspoken od tvůrců Final Fantasy. A také třeba na Restart Saints Row. Nebo na vesmírné dobrodružství Starfield. Dále tady máme Marvel's Midnight Suns ve stylu série XCOM. Završení severské ságy Krata v God of War Ragnarok. A dále třeba tajemné Ghostwire Tokyo od autorů Evil Within. Gotham Knights. A také na netrpělivě očekávané Hogwarts Legacy ze světa Harryho Pottera. To potřebuji. Překvapit může A Plague Tale Requiem. Survival horror The Callisto Protocol od tvůrců Dead Space. Ark 2. Mario and Rabbids Sparks of Hope pro Switch. Slime Ranger 2. Lord of the Rings Gollum. Park Beyond. Stray. Či kooperativní Suicide Squad Kill the Justice League. Tak to byla solidní dávka názvů. Taková dobrá lekce z angličtiny. Co se dá třeba příště němčinu nebo francouzštinu? Hej, to bych docela vyzkoušel, nebo čínštinu, to je prý ještě lepší. Tak to uvidíme příště. Je toho hodně, co nás čeká. Budeme se na vás těšit zase příští měsíc a teď vše nejlepší do nového roku. Jej!